Myslím si, že jsme měli dobrý vstup do zápasu. Drželi jsme balón na zemi, snažili jsme se kombinovat. Vyústilo to potom ve dva góly a nějaké uklidnění na kopačkách. A druhý poločas to už bylo z naší strany spíš hektické. A museli jsme taky respektovat sílu soupeře, protože Baník velmi silný soupeř a po tom gólu inkasovaném už to bylo hodně nervózní a naštěstí jsme to zvládli. K penaltě trenér říkal, že jste byli určení, nebo že jste určení s Honzou Klimentem, vy jste se tam trošku jako dohodovali nebo domlouvali, tak co rozhodlo, že jsi kapitán nebo jsi na to vyzvěřil? Tak rozhodlo to, že jsme se na sebe s Klimošem podívali a já jsem řekl, že to kopnu, no, tak to rozhodlo. Co říkal Klima na to, když jsi řekl jednoznačně, že to kopal já? Ne, tak asi ani nevím, třeba nějakou reakci, nebo to normálně jsme se na sebe mrkli jenom a já jsem ukázal na sebe a šel jsem si pro balón. A já si myslím prostě, že je to gól, tak splněno a více k tomu nemusíme vracet. Jak moc si ceníte této výhry, té radosti na závěr? Pro nás velmi cenné vítězství. Měli jsme nějaký výpadek tréninkový, nebylo to nic příjemného být doma a koukat se, jak ostatní hrajou a my doma na gauči, tak nic příjemného, tréninku jsme měli pouze pár a nevěděli jsme úplně, co od toho čekat. Ten výpadek zápasový, není to příjemné, Baník výborný, doma porazí Příbram 5-0 a na Spartě odehrají výborné utkání, tak moc si to vážíme. Jak teďka vidíte boj o špici tabulky, o to třetí, čtvrté pohárová místa, ne po tom výpadku, ale i po tom dnešním vítězství? Tak tam není velice moc co kalkulovat, prostě musíme bodovat, musíme vyhrávat a uvidíme zápas od zápasu, jak to půjde a kam to bude směřovat. Myslím si, že ty nějaké propočty jsou úplně zcestné. Je teď reprezentační pauza, přijde vod, když tam máte pohárové utkání? Tak situace asi pro realizák není úplně dobrá, protože taky zažíváme to poprvé, že někdo byl nemocný, někdo nebyl a teď to nějak sladit. Uvidíme, jak to trenéři zvolí, ale myslím si, že se na pátek dobře připravíme a pojedeme si pro postup. Jak se dneska cítil fyzicky ty? Já jsem se cítil dobře. Já jsem neměl žádné problémy, takže nějak těch pár tréninků mi stačilo k tomu, abych nemusel lapat po dechu a takže jsem se cítil dobře. Vy jste nasadili vysoké tempo hned od začátku, šli jste do toho s tím, že třeba nevíte, kdy vám začnou docházet síly a prostě věřili jste v to, že to utkání předtím rozhodnete v tom tlaku? Tak jak říkáte, my jsme nechtěli odstoupit od toho, co chceme hrát a ani by nám to nebylo vlastní, takže jsme do toho chtěli vletět a prostě řekli jsme si, uvidíme, na co to bude na konci stačit a asi šlo vědět, že některým ty síly ubývaly rychleji od nás a jsem hrozně rád, že jsme to zvládli výsledkově.